OK, tak zdravím všechny učené druhé tady vedra. Vítám vás u dalšího videa z naší, mám to říkat Minecraft crew, asi z Minecraft. Ano, Minecraft, ano, co? Ano, ne, ano, ne, Minecraft crew. Tady s Housem, s Baxem a s Mentem klasicky, zdravím vás další a hrajeme, sorry, ještě Baxi, ty bys mohl pozdravit. Jo, čau, jo, já jsem taky, hrajeme Monopoly lidi, jo, Monopoly se dostalo už i k nám, už prostě jsme se chytili trendu. Každopádně, hoši, já doufám, že nejste příliš velký kapitalisti, jo. Takhle, my čekáme, až Bax hodí, protože... On si správně chytal ty kosti. Já jsem to chtěl napínat, klid. Kupuješ si Milan, okay. Kámo. Jako... Já nevím, hele, počkat, Milan, on to smrdí. Já jsem to nikdy nehrál. Jaký je rozdíl oproti normální Monopoly? Je to stejný jak normální Monopoly? Nebo jak sásky a dostihy? Jako... Jo, je to přesně to samé jako dostihy a sásky, jenom tam jsou trochu jiný systémy těch měst, ale jinak je to úplně stejný. Takže buď v pohodě. Máme 2 miliony peněz? Jako no 2 miliony jasně, je málo, kamo, to je prostě seš za vodou, ale za chvilku budeš ještě méně za vodou, teda víc za... Dobře. Těžko říct. Počkej, jak to, že Bax zahraje dvakrát, co se stalo? Protože hodil double. Ty jsi hodil, Baxi... Přesvětuji šampiona, vyberte mě z toho pro pořádání šampionátu. Jo, kde je šampionát? Když stoupneš na šampionát, tak ti to dá... krát dva, krát tři, krát čtyři, záleží. Já mám jenom jedno město, takže můžu jenom jedno město. Takže teďka v Milánu je šampionát. Hoši, jestli tam šlápnu. Nechci vám nic říkat, jo, ale jako asi si upgradenu dům. Ty kokos. To bude, okay. To bude místo smrt. O, kámo, děláš si a, jak mu to vyčaroval, dobře, Hauzy, dobře. To není moje. To jsem já, ale Hauzy za kolik. Dobře, 104, počkej, nakoupím to, hele, 140 litrů. Hele, jak se tam ani nedal baráček, ne? Ne, kolik? Co tam nemůže dát baráček? Já vím. To můžeš. To tebe. Vy jste jeli společně na výlet do Itálie, to je prostě, to se to fakt strašně líbí, co tady provádíte vši. Tak jo, jestli hele, tam budu taky. Já to nemám paráček. No já jdu samozřejmě, všichni jdete do Itálie a já jdu na ostrov, to je katastrofa. Jdeš na ostrov. Nice. Na Kretu, no. Very nice. Tak jo, to bylo cringe, sorry, Baxi. Užij si svůj nice. Tak hoši, běžte. Tyhle, tak... Ale hoši, tak já jdu dál. Hrajte se, já budu spectatit, jo, já... Prostě v pohodě, já nepotřebuji hrát. Jo takhle, já si můžu vybrat, jestli chci, jo takhle, a jo. Nechceš to třeba dát mě? Ty si můžeš vybrat, jestli tam chceš jenom základní bolíčko nebo i baráček. A čím se to liší, čím se to liší? Máš větší nájem potom, je to dražší, ale no, máš jasný. Větší nájem a pak když si... Když to kombíš právě, tak je to skvělý, stavíš že? Další hotely a víc baráčku a je to dražší a dražší, takže... Tak já si zkoupím tohle. Oh, wow, okay. Ty rozazuješ, kámo. Věříš, ne? Hey, já bych chtěl Berlín, hoši, já chci Tokio, jako Tokio s Prahou. Mně se fakt líbí, že Praha já, je to nejdražší město. To je fakt jako, to je skvělý. Tokio je nejdražší úplně. Ale Praha byla v Avengers, teď je cena jako. Já zaplatím takže... výkupný, protože tady kdybych... OK, to je úžasný, to je přesně to místo, kam jsem potřeboval. Já budu chodit jenom po rohových těch políčkách. Já už jsem se... Hey, a ještě dostane... hodil pár. Kamo? Zase hodil pár. Vaše tohle je fakt bolestivý. Ne, to není hra o štěstí. Můžu koupit kdykoliv, že? To není hra o štěstí. Ano. To není hra o štěstí. Ano, ale jenom když na to stoupneš znova. No jasné, jasné, já to chápu. Hele, tak není zadu na další. No, konečně se uklidil. Ale to je dobrý, ne? To jsou dostanou prachy, nebo ne? Nechal jsem ti tam použít no, ztracený, ne? Nechal jsem ti tam nesplachnutý záchod na tom ostrově, jak si tam užij. A jo, počkej, sakra. Hauzy, Leon si nekupuj, to je 200 litrů? Jo. Hauzy, Leon ne. Jako... Já, ale jako... Proč sakra ne? No, protože takhle, ten, kdo má Leon, tak většinou vyhraje, protože na Leon se stoupá úplně mega moc. Jakože fakt strašně. Ale to je nesmysl. Já si myslím, yes. Že Tokio. Prosím, ať si můžu něco koupit. Yes, OK, Amerika, fuck yes. Akceptuju Ameriku jako svůj novej domov a jo, tady teďko bydlím. Ty ve Vegas chci já, hoši, Vegas. Ne, nemáš nárok. Nemáte nárok, všechen gamble je můj. Já dám výkupný, já na to kašlu. Já jsem taky dal. Kam musíš? Tak to, dáme šestky. Nuda. Aha, vítej. Mente, no tak kamaráde. Jakože ho vycucnul. Můžu to odkoupit? No můžeš, ale bude tě to stát fakt moc. Koranec, kámo, tě to bude stát, ale jo. No to hlavně nemá ani peníze, ne? Jo, má. Musíš... Má, no to má. Moc si to fakt koupil! Yes. Ne! Ježiši! Yeah. Ty kamaráde, tohle bude... Kamo... Tohle bude místo smrti. To, já tomu uvědomuješ si, že jsi to Mentovi dal a on to může použít na další investice, že jo? Jo. No je to jedno. Ale on to nemůže odkoupit zpátky ode mě, ne? Jo, může. Jak to? A to musím odsouhlasit, ne? Ne, to musím odsouhlasit. Bylo strašně hezký. No nic, tak jo, hoši. Hoši, kdo půjde na moje políčko smrti? Já ne. Jako, zatím tady mám nejdražší políčko já, takže zase jako bych trošku chilloval, jo. Nedělal bych tady z toho žádný drama velký. Ale hoši, já jdu ještě dál, takže proč můj pár, New York stojí skoro 300 tisíc? Pár. Oh, další plážička. Já chci aspoň to Bali, hoši, já bych si zasloužil jednu plážičku, ne?
No jo, já si taky chci koupit. Já. Když budu na řadě. Já si chci valešunky na Bali, tak co? Ty hoši, já tady pojedu. Třikrát double, takže... A jo, to je špatně jo. To je špatně jo, děláš si srandu. Jistá karma. Tak já si s dovolením projdu startem takhle, vydělám si 300. Kolik zhodil pro boha? Zhodil tak 30, ne? Já jsem byl na světovém turné. A jo, no jo, tak si to, tak si užívej. Ještě tak jo, na co šlápneme. OK, jo, hele, granadu beru, to je pohoda. Koupíme si tady jakhle krásný baráček. Jo, někde musíme začít. To existuje? Kamo, tohle počkej, že navštívíš, zjistíš, že je to fakt skvělý město a ne. Zaplatíš mi za to. Vítej, Baxi. Uf. Takový drobný. Hele, hoši, Hongkong chci. Teď v něj fakt šlápnu, to bych jako... To začíná být trošku bolestivé. Ale to je nedaleko, tak pojď. Ale jste zaplatili výkupný, když jste byli na ústupu. Jak můžeš jo, jít na já ze začátku, kom, jo. Jdeš... Ty jsi to fakt taky zaplatil. Jako, jo, ze začátku se ti to ještě podle mě... Oh, ne, ty máš štěstí. Kámo. Tak kam jsi to lupnul? Takže Milan už je cheap. Počkej, co tady to dělá? Vyber mě z toho pořádně za peněz. Nasedne si to dej. Hlavně to odstraň z toho Berlína, až ono to vlastně bude ještě horší. Ne, sakra. No nasedne nebo Peking. Ne. No ale něco už vyber, jako. Prostě někde ten šampionát bude hotovo. Do Benátek. Kamo, to je fakt hodně, tak jsi fakt jako hodně kamo, prohloupil. Kamo, jsem říkal, jsi počkej, já myslím, že to budu muset zaplatit, já myslím, že mě trojíš. Ne, z téhle hry. Ne, kamo, ty kdyby jsi to dal na Sydney, tak když by ti tam někdo stoupnul, tak platí 700 tisíc. Jo, ale jo, to nevadí. To je dobře, 30 tisíc na Benátkách zní jako něco rozumného. Jsem rád, že House nás fakt šetří, je to dobrý kamarád. Jo, to všichni víme. Hoši, já jsem to špatně, tohle chyba byla fakt chyba. ne. On má monopoly už, jáš srandu. Kdo? Přijde, jak jsi to udělal, kámo? Jak to, že máš monopoly? Ty jsi jenom Lion a Paříž. Děkuji. Za kolik to není moje? OK, to bude. Jak ho přeflusnul a už nemáš monopoly. Proč mám nejvíc peněze vše? To je v pořádku. Navštiv New York a zjistíš proč. To bylo úplně ideální. Tak jo, konečně hraju taky někdy. Ej, a dokonce si můžu něco koupit. Nice, koupujeme Šanghaj. Let's go. Měl pořádně začít haslit. Počkej, jak to, že hraju znova? Já fakt, jako jsem z toho... Ach jo. Nechci na Kypr, do prčic. A to je levné. Já chci na Bali. Ježíš, prosím tě. OK, hoši. Co to je? Šance. To je špatné nebo dobré? Tak ukáž, co vygamblíš. Ale, to není špatné. Oh, ty máš štěstí. Gratuluju. To je dobrý, to je v pořádku. Slavy, ty ve. Já jedu. Vystřižený z letáku. Ale, co pak to máme? Protože vy všechno koupíte, já nemám jako co už dělat potom. No jasně, ty pak budeš jenom platit. To je jednoduchý princip. To je fakt jako, to vyjde na to. Come on! To beru. Vy máte takový štěstí, úplně. Ale že jo, extrémní, kámo. Podívejte se, já jsem si zatím nic nemohl koupit ani. Oh, OK. I'll take it. Já se nestěžuju, díky, nazdar! Díky, tak jo, Housy, tady je ten tvůj Vegas, 400 litrů, yes! Jako takhle, Vedry, jestli koupí Chicago, tak má nejsilnější play, někdo mu to musí překoupit, hoši. No hlavně, jestli šlapnu na Lyon, tak jako krachuju už, takže to je v pohodě. Dobrý, jak jdu dál? Já už jsem došel dál. Tyve, jak je možný, že šlapem čistě na ty políčka, ne, nic není. On má takový štěstí, mě úplně nablití z toho, pojď jako reálně. Jak je vytrigrovaný. Máš 400 litrů. Pojďme, Maxi, už nejseš nejchudší. Ačkej, když zkrachuju, tak prostě končím, nebo můžu zjistit. Ej, peníze, děkuju, mente. Ne. Díky za donate, děkuju pěkně. Nechci odpoupit. Ale pořád jsem nejchudší. A prosím, ať to není Lyon, prosím. OK, šance, co to bude, zaplatíš 10x tolik. Jdete, what? Co to je? O, peníze! Oh, já jsem ztratil 177 tisíc. Jasně. To je poplatek. Normálka. To je poplatek za to, že existuju. Hele, furt lepší než Lyon, takže... Ale... Ne! Boxy, můžeš přestat jezdit na dovolenou. Instantně. Já nejezdím na dovolení často. Kamu, to je tak ale OP tohle. Ale Bali, to si dopřeju. Srovnou koupím aji. Ty parchant. Koupím aji. Co to je světové turné? To můžeš letět kamkoliv na mapě, no. To je jako dobrý, to je moc dobrý políčko. Říkám, že někdo konečně na mě jako šlapne. No, já se taky říkám, jestli to jako někdy vůbec může přijít. Tak jo, teď jdu šlapat, hoši. Já jdu... Op, to není možný, fakt jako. Tak jo, já si to teda koupím, no. Já si to teda koupím, pohodě, stojí mi to za to. Tak pojď, ne! Oh. Uf, tak teď zůstal dobrý. A, on má 50%. Ty vole, jak tam použil ten kupon, ne? Používám kuponek a tady máš. Ale, hoši, počkat, díky za prachy, díky. Takže počkej, místo kam můžu cestovat, jo? Takže jo, ideálně klikneš a hodí tě to.
nás, tam je to fakt příjemný, tam teďko je tak dobrý počasí, slyšel jsem, že tam běhají holky nahoře bez, myslím si, že je to ideální místo na návštěvu, co bys na to řekl? Můžu se zeptat, proč bys to udělal, Hauzi? Kamo, můžeš mi vysvětlit, jak jsi to protočil takhle, co to je Hauzi, jako? Hauzi, víš, jak bys si skoupil Londýn, jako ty jsi mohl koupit třeba Londýn, no, nebo něco. Jo, no. Ale to nevadí, nebo to Chicago. Jo, to mě nešlo. Ne, a on stejně dostane prachy. Kamo, on... Hele, aspoň to mám teď levnější, aspoň to mám levnější. Ach jo, či je Milan, tady máš baxi, donate. Jo, ten máš dobrý tým. Nemáte dostatek peněz, no, já vím, děkuju. Jste, i ta hra se mi vysmívá. Ne. Pojďte do Berlína, hoši, do Berlína. Kamo, já hoši, ty ve, díky. To ještě, že nekoupil ten Londýn, to bychom dali každý 480. Můžu koupit, jak to když jste na tom políčku, tak ho nemůžu zvýšit ten barák tam? No, protože to je pláž, to je pláž. Se nedá zvýšit. Pláž to je prostě... Ajo! Hral jsi někdy jako takovou hru? Jako... Já jsem Monopoly v životě nehrál, já jsem hrál vždycky jenom sázky. No, tak to je úplně stejný jako trenéři, kamo. To je prostě doslova stejný jako trenéři, tak co, kolik hodíme. Škoda, že nemám peníze. Škoda, že nemám ani floka. Oh. Tak rád, kam znám všechny prachy. To bych taky rád věděl. Ty jsi nakoupil. Já jsem, hoši. Já mám Stonks, kámo. Stonks jsem si koupil. To pak si, Leon. Kamo, já ani nechci pojď, házet. Pojď, prosím, Leon. Las Vegas, New York. Ach, jo. Děkuji. Danke. Ty jo, to bylo velice lucky. Dobrý, čau. Jdete přímo na město pořádejší. Ty máš takový štěstí. Ono je to furt v těch Benátkách, děláš si srandu. Kdyby to House dal na to Sydney, to by ten tak zrozně brečel. Ty kráso, on na tom ještě viděl, že jo, protože prodal 300 000 a už má Monopoly. Ty kráso. Počkej, what? Housey, fuck jako... Dobrý, hele, hoši, zvedám tady, ať musím už něco vydělávat. Já doufám, že někdo tady... Ty kolik tam je? Já tam to nepřečtu. 240 000, no to je úžasný. Hele, doufám, protože jestli někdo nás vás na to nešel, tak já zkrachuju. Tak pojď, upgradeuj, kámo. Ty máš 600 metrů. Jak to je, vás nezajímá Amerika? Vy jste neměli chuť na burgery? Proč nikdo? Dobrý, Tokio je cheap. Tak ale mám nejdražší město zatím. Ne! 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 Kam šel? Do prčic! Tak já musím prodávat, rest no. Rest in peace, Bedry. Tak já ti dám rest in peace, parchante. Ale já potřebuji získat 300 000 navíc a já to jako nemám jak dobře získat, takže asi já musím... Granádu, no. Granádu. No, Granádu a Hongkong, no. God damn it, jako Ameriku nechci prodávat, takže... Ty vole, to je fakt těžký hit tohle. Au, okay. Příjemný. Ty krása, to není příjemný biznis, ale... to není příjemný biznis tohle s váma, hoši. Mám pěkný štěstí, dobrý. Já chci taky zlatý cíličky, jako má House. Tak jo, já potřebuju něco, Housey. To je, jak to jsou drobný problém. No drobný, ale každý kolo. Kamo, Ježíš, proč nikdo nemůže na mě šlápnout? Ty si stěžuj, to. Čom teď šlapnu něco? No jasně, já jsem... Pořádku, krásu, to je. Já fakt dostávám takovou sodu, tyhle. Já dostávám takovou sodu. Nikdo furt nemá Prahu. Co je s Prahou? No jasně, pohoda. Yes, ale na to nejmenší vedry, to se mi nelíbí. Kamo, já v pohodě, já tohle nepotřebuju. Já peníze jsou overrated, OK? Pojď pasíš. Dobrý, to je v pohodě, to já beru. Tohle je srdcervoucí, to co tady zažívám. A nikdo nemá rád Ameriku. Ty mám manta. Ty máš tak štěstí, to není možný. Tak hoši, teď já jsem na tom dost bídně. Prosím, ale, Ameriku, ale, prosím, ale, prosím. Vítaj, ale na tom nej... odkoupit, počkej, on má Monopoly, co když má Monopoly? Jo, má nějaký bonus, odkup, má bonusy. No jasně, sežer mu to. Oh, díky, Hauzi, díky. To bylo tak levný. No, jsem vůbec nemusel, jo. Že prosím, já vám zaplatím, abyste šlapli na tu, počkej, já nemůžu, já nemám čím. Odkoupení. Tak pojďte, hoši, rádio, pojď, šlapni na něco mýho, A já ti to stejně nám z čeho zaplatit, buď v pohodě. Já na to si děláš srandu! Tak jsme tam tu dvě lesce. Ale vítej zpátky. Hele, kamo, ty máš, jsem slyšel, že máš teda dovolený, ale že to nemáš dovolený. Já reálně beru, jako, že teďka, když jsi na ztracený ostrově, jako dobrou věc. Já přespím v Londýně na ulici. Díky, zaplať, díky. Ne, nech to bejt. Přemýšlím o tom, no. Teď už tu Ameriku, tak, prosím. Tak. Já už potřebuju nějaký svoje věci. Ach jo, to je špatný. Tak pojď, 400 litrů. Aha, ježiš, děkuji. Dobrý, v pohodě. Tak a tam zůstanu, hoši už dlouho neuvidíte. Nevleze pro jistotu. Já tady mám všechno, co potřebuju. Jo? Ok, to je příjemný, to je příjemný. Počkám, než mi šlapnete na ty moje věci. 510 tisíc, auč, auč. A co jsou tam ty oranžový vlajky? Co to znamená? Že tam je nějaká část světového šampionu, nebo ne, možná. Já opravdu nevím, je tam bonus prostě na to políčko. Pojďte, hoši. Tak kolik, 2 miliony, ok. Yes. Tak jo, jedu na Lionoši. Tak to je Instagram. No, Vegas, to je úžasný. Tak pojďte. Přesně to. Vedry, jsi tam tak pěkně u něj. No, a co kdybyste se někdo za mnou podívat? Jak pak třeba i ten Leon... Já mám fakt strach,
strach. Je, kamo, to je poličko smrti teďko. Uf, tímhle můžeš někoho jako zavraždit. No už ne, že jo. Hele, slyšíme to, tohle bude tě zóna, tohle to bude tě zóna. To teda napadne. Ach jo. Tak pojďte, 27 milionů, to je v klidu. Tak pojďte někdo, udějte mi někdo na to. Prostě, prostě, aaaah! Já miluji, koukej, jak šlapno tu paříš. Ne, tak jenom nice, dobrý. Jenom 50 litrů! To je, kámo, třetina mýho majetku, uvědomuješ si to? Teď už ani ne. Já nikam nespěchám, jak říkám. Teď už to polovina mýho majetku. Ne, prostě. O, ne. Šance, dobře, za mě si nikdy jako... O, dobře, to beru, tak komu to zničíme? Prosím tě, prostě mě to znič, kámo, Las Vegas mi znič, pojď. Já nemám doslova nic jinýho. Ne, na rádě budu hodnej, ale yes, to fungovalo ne. To. Ajajaj. Nič mu ten pamatuje, kámo. Jako to... Jo, ale pak ten se tady tak jako smíkuje s těma malejma. Zemětřesení v Paříži, jo. Já jich mám hrozně málo těch budov, fakt málo jich mám, hauzy, fakt málo. Já nemám nic, já mám jako, já mám třeba tři... Kamo, já mám... Ne, počkej, já se to nestih. O, oh, tak to promeš, yes, ty vole. Dobře, dobře. Hezky, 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 hauzy. Já myslím, že nemám to. Zas na šance, ty vole. Tak co tam budeš mít? Jo, dobrý, na šance. Utěk. To je dobrá karta. To je hodně dobrá. To je hodně dobrý. Ale to jsem propás, mohl jsem zamíchat kartama. Já můžu hrát ještě, dobře, tak pohodě. Wow. O, ne, ne! Do prčic! Já jsem ještě ani jednou nedostal nájem, tyjo. Nebo jo, já myslím, že ne. To je skvělý, no. To je... Ale je to možný, ale, že ne, no. Já získávám jenom prachy ze startu. A já na tom přežiju, to je v pohodě. Uuu, co? Ty kokos, tady se někdo rozšoup. Hotel zakoupit? No tak jo. On si jde velkým. On prostě netuší, co dělá, stejně vyhrává, to je skvělý. Ne. Ouch, to byl docela drahý poplatek, tak co to nemáme? Granada, kdybych si ji koupil zpátky. Ne! Ah, tak jo, ale ono to bude mít hodnotu. Je v pohodě. To je chytré. Jo, on prostě, hauzíš, to budeš chtěl zkoupit. Pojďte, Paříž, tak... pojďte, Paříž je nádherný město, už tam někdy byli. Stavte se někdy, stavte se. Já jsi na ztracený ostrov. Určitě ne. Jediný místo, kam chci, je ztracený ostrov. Ne. Ne! Tak kam? Šanghaj, pojď. Pojďte ke mně. Ne. Bali. Bávat si tam šunky. Ještě v těch burat plavkách, to je úplně ideální, chceš na tom na Bali. Tak co, kam jdem? No yes, to je jediný, co jsem chtěl. Díky bohu. Hej, určitě máme plavky. Já jsem kámo na chvilku bezpečí. Bugs odjel. Děkuji. Tak pojď. Já jsem hrozně rád, že mi House nezničil ten barák, protože by to bylo fakt jako nepříjemné. A moment, já mám vlastně speciální kartu. O, vy mě tady opustíte. Já jsem přišel a mě tady oba opustíte. Já to si srandu. O. Jsem na vás tak dlouho čekal. Ještě, že Dubaj je tak levná, ty ještě tam máš osadu jenom. Řím, tak jsi ho koupil? Jasně, oškubejte mě ze všech stran. Asi ho nepotřebuju, asi ne. Já nemůžu ani zaplatit výkupný. Těpáne, pojď na Paříž, pojď do Paříže, pojď. Ty vole, tak to bylo. Jo, to by bylo hrozný, kdyby ve Dreamu někdo jednou stoupnul na město, to by bylo příšerný. Ty, proč nemůžu koupit? Na mě tři střední, ajajaj. To máš zase, to se ne. Tentokrát, to jdi fakt pryč, já s tou ne, no tak. Jo, bonk. Počkej, ty jsi mi zničil jenom ochranu. Ouch. A jo. Nice. Dobrý, jsem měl ochranu. Já jsem měl ochranu. Ty jsi máš ochranu. Vždycky použij ochranu. No, tak to je dobře, o ne. Oh, kámo, tak to mě bolelo za tebe. Ty vole, ten byl fakt hustý. To bylo doslova celý baxův majetek, tyjo, no, celý baxový cash. A tohle už je příjemný, tohle je příjemný. Ne, ale když se tvojí turné nech paří, že jo? Já zůstávám tady, já chilluju, já nikam nechci. Dobrá, no tak budeme doufat, že tady někdo šlapne. Ne. Jak jenom 50 litrů? A 200 už je lepší. No, už jsem se lepší. To už je atraktivní. Jest, to už je použitelný. Jo, můj Madrid, tak co, no tak jo. Takže co, hotýlek tam pěkně, no jo. Takže kam budeme cestovat? Ale můžeš Vegas, ke mně, Vegas, Vegas. Ach jo. V Londýnu byl někdo nebo ne? Já jsem na to už asi třikrát stoupnul, ale vždycky jsem měl tak 10 000 u sebe, takže... Jo, tak já tady ještě zůstanu, že mě se tady fakt líbí, už třetí kolo, úžasný. Je, no. Já mám peníze! Yes, baby! Já jsem ani nedoufal. Tak hoši, já bych si to odkoupil, kdyby to šlo. Proč to nejde? Já to nemáš. To stojí 540, já mám 490. Hoši, no tak jo. Bych vás pozvat. Kamo, děláš si prdel ze mě? Hoši, jako dávat. Cože? A už jde jako ty kráso. Hodně agresivně. Kolik to 210? Já tam nechci. Já chci zůstat na svém ostrově. Ono mě to teďko vykopne. Dobrý. Tohle je sej. O, díky bohu. Woo! Let's go. Tak jo, kam to vidíme? Tak pěkně do Vegas. Yes, prosím, pryč z té Paříže, pryč. Jo, kolik, kam bude? 24 milionů. Tak hoši, tak teďko potřebuji někoho na poličku smrti, jinak... Yes. Takhle se to vyhrává, pojď, hauzy, tak Vegas. Tak jo, hoši, já jdu na to, God damn it. Do Dubaje jsem vždycky chtěl, tak tady máš
drobný. Zase! Pane, můžu si se někde vedle poplatek, jako? Tyma. Oh, hello! Ano, to nemám prachy, bohužel. Ach jo. To je fakt smůla, kámo, mít tam hotel, tak je to fakt jako pořádný poličký smrti. Ne, ještě, že tam nemáš. No, to je, tak tohle je fakt skvělý. Ježíš, děkuji. Nemáš zač. Ty hoši, já nechci do Las Vegas, já už tam byl. Kámo, tak to je v háji tohle. Oh, takový, já jsem za dva tahy odevzdal míč, ty vole. Máš takový štěstí, že tam nebyl ten šampion a... Jsem ti teďka zbavil toho úplně krásně. Kámo, oh, hej, to už jako není, ty král, to prostě odevzdal. Díky. Tak. Hele, podívej si na ten můj avatar, jak se hezky směje. Jo, díky. Podívej se do Vegas, to už tak smát nebudeš, kámo. Jo, počkám, hraju, aha. Ej, díky! Jo! Díky! Yes! Ty vole, tohle mi... Kámo! Kámo, já jsem zpátky ve hře. Instakarma, to snad není pravda. No. Hej. Ale house nemusíš skoro nic prodávat, jemu chybí jenom 600 nebo 700. Jenom milion ti chybí, no, to je pohodě. Ne, to musíš rychle, ne. Musíš rychle, nebo to prodá za tebe. Počkej, já nechci ne. Hej, já nechci zbankrotovat, jak to udělám? Musíš rychle, nebo to prodá za tebe. A jak to mám prodat? Automaticky prodat. OK, teď to prodal za tebe. Ale děkuju, dík, kámo, jako to jsi nemusel. To jsi nemusel reálně. Doufám, že jsi tam užil šampionát, kámo, doufám, že ty holky nahoře bezky za to stály, jo. Já slibuju, že za to, že jsme zaplatili tolik, o tom neřeknu prostě tvojí holce a bude to všechno v pohodě. To zle. No nic, hoši, tak hra může za... Oh, fucking hell, zrovna. A já si koupím na hotel. Ty varu, to mi tak zvedlo náladu úplně. Tak to fakt je skvělý. Ale bylo to ve scénáři. Hoši, tak tohle se může hodně zvrátit. Až budu platit nájemný, budu platit dvojnásob. Oh, fuck. Prosím, šlápni na mý město, já potřebuji zpátky trošku svých peněz. Trošku. Ježíš, děkuji. Tvé 24 miliony. Hoši, já nechci. Oh, Praha. Ne! Škoda, že si nemůžeš koupit. Tak jo. Všichni jdou na ostrov, tak jo. Jdu. Čau, pak si. Oh, hello. To je v pohodě. Yes, dobrý. To je, sice jako 700 tisíc zaplatím, ale zase si můžu dát celý město, takže... Jo, ty si to jako... Oh, ne. Ta Amerika teď bude v háji. Ne, bude skvělá. Petr, můžeš mě vysvětlit, já jsem... Ty kravo, to je fakt drahý. Kámo. To je fakt extrémně drahý, jako kámo. Oh, OK, zpátky ve hře. Nevím, jestli ti to za to stálo, Vedry. Stálo mi to za to, kámo. Jako rozhodně mi za to stalo. Ale to je poličko. Víš co, tohle mi za to taky stojí. O ne. Pojďte na návštěvu, hoši. Vy jste tady vítáni. Hoši, já potřebuji stoupnout, já ani nemám kam stoupnout. Já jsem... Pojď za náma. Já se uklidím tady. To je skvělý, no. Já nebudu slabý, já jdu do toho. Okej. Tak jo. Řím, koho je Řím? Já teďka fakt doufám, no nevím, ale rozhodně asi ho nepostavili za den. Tak co tady máme? A okay, ježiš, díky bohu! Skvělý. Nikdy jsem neměl větší radost, toho jsem musel zaplatit 50 tisíc. Pěkný páreček. Děkuji. No to je dost k prdu, ale... Ty vole, jak by teď bylo dobrý zničit Vedrymu budovu, co? To bys měl radost, kámo. No hlavně, a teď nehodím prostě třeba dva. A nebo třeba odstranit šampionát, no to jsi teda vyhrál, ty vole. Ano. To jsi teda vyhrál, kámo. Jak mu to hezky začalo, teď se to všechno bortí na to Imperium, úplně. Ale jestli ti stopnu na Hamburg, tak ho překoupím. Já si zůstanu na svým ostrově, mě je tady dobře. Tak co, to Hoši, já jsem Londýn, na tom fakt bídně. Mě je tady teplo, jo. Krásných 30. A s kým furt voláš, Baxi, prosím tě? Ty jsi non-stop na telefonu, nebo ty jenom předstíráš, aby jsi nemusel Hele, bavit s lidma, že? Ale já jsem businessman, jo, nemluv na mě teďka. Businesswoman. Já mám teďka hovor důležitý. No, tak to si rovnou koupím tu trojku, ne, že by mi zbyly nějaký prachy, ale s tím se budu... To je problém budoucího Vedryho, takže... O, počkej, já házím znova. O, ne! Tak to je problém, aktuálního Vedryho. Sakra. Vedry v budoucnosti se přiblížil hodně rychle. Jo, jako nečekal jsem to, kámo, upřímně. No, to mi fakt nelíbí, tak jo, tak já prodám teda Šanghaj, no. Už jsem tam měl krásný hotel, ty jo. Škoda, no, tady máš, kámo, tady máš. Ten Bent je nějaký bohatý teďka, ne? Lovatý, ne, počkej, on si projde Amerikou. Proč já jsem znova, já nechci, tohle chci, to je dobrý. Goddammit, abych tak moc chtěl ten hotel tam, to bylo úplně úžasný. Jako no, Amerika se mnou teď může. Že jestli tě stoupnu na šampionát, tak zase jako... Praha, ty pece, co furt to Praha? A ne, Leon, nice! Ty vado! Oh, dávej! Hotel Sakra. Leonu, kolik to bude stát? Míček? A oh, skoro míček. Míček, jak to řekl? Oh, yes! Už mám nevěřitelný štěstí s tady tím. Vždycky stoupnu na nice. Nice.
Ježíš, na Kypr zrovna. Ty aha, no. Tak teď... Já, bej tebou bych si nechal nějaký peníze bucks. Ale... Já jsem teďka na dovolené, jo, teďka to nechci řešit tyhle věci. To je problém budoucího bucks. Cože, rezortní monopoly, jo, on má Bali, Nice a Kypr. Já, sorry, že říkám Nice lidi, jo, mi se to přijde prostě vtipný. Cyva, dobře, Auzi, dobře, jsi snipnul krásně. Ale rád bych si to koupil, ale... jako můžeš. Můžeš kdykoliv prodat, víš co. Jo, ale prodám. No, tak teď ještě bych potřeboval. Tak co, poplatek? Ne, start, OK. Tak to je škoda, to je škoda, vedle o jedno se prosím, ne. Oh, sakra! Pojď, aspoň šest tvých peněz. Kam, ale já musím prodat Ameriku, já nemusím. Pojď. Nemusím, pojď, yes. Pojď, něco mi zaplať. Děkuju, pojď. Já nemám. Zdrav, jak tohle jako dáme. Já mám 24 tisíc, házím znova. Já jsem hodně blízko krachu. No dobrý, tak pojď. Ještě jsi takový lokr. Proč já jsem třikrát, halo? Já nechci. Ha, na ostrov. Ježiš, ty nemáš cash ani na to. Já budu... Ne, mám, co to meleš, kámo, mám cash, kámo, já jsem tak hrozně rád, to je taková krásná karma tohle, kámo, to je úplně... Počkej, kolik, 1 700 000, ty vole, ty zbankrotoval, ty vole, ty ve rádě to není tak, čo, ty máš štěstí, ty ve, ale štěstí, rozumu, fakt nablití prostě štěstí, to je strategie, Joši, tohle je, já si žiju americký sen, já čemu nerozumíte, ne, ale to není fér, já jsem nedostal ani celý své prachy, já jsem dostal jenom 1,8, já jsem chtěl 2,8, ty máš zbankrotoval, já jsem chtěl svoje 3 000 000, ty jsi mě zabil, jako jo. A děkuji, Joši. Tak jako to asi přeš. Kámo, ještě minulý kolo bych na to neměl. Ještě minulý kolo bych neměl 25 tisíc. A Londýn. Slyšel jsem hotel? Jo, slyšel jsem hotel. Hotel Trivago. Ty ve, teď tady je jako... A je to strašně prázdný bez boxe najednou, že? Je, no. ten jeden roh je tam od tebe, není pěkný. Mně se fakt líbí, já ho mám rád. Pojď na šampionát, Hauze, na šampionát. Ne. Tak co, dáš hotý like? Co když tam stoupnu, jo. Víš co? Co když tam stoupnu? To bude milion, ne? Kolik? Jo, milion skoro. Ty vole, já jdem ještě, já nechci hrát. Aha, chceš. Yes, baby! Aj. Mohl to být i hůř, já dám prachy, kurňa. Kamo, Řím, obětuj. Tak co prodáme? Madrid nebo Řím, no. Jo, to je. Hamburg, prodej Hamburg. Madrid, to je osada. On si Paříž, ale... No. Ty ven. Hoši, jak potřeba by někdo naštívil nějaký mý město. Pojďte, hele, co třeba Hamburg, ty ven. Pojď, házej radši, házej. Ty vole. Oh! Tak co je, ty ven? To jsem udělal špatně, ne! Hele, mě to čeká jako nepříjemná část. Já jsem takový ultimátní štístko v téhle hře, to je ale fakt jako... Hej, kolik to má ten prostředí? 2,8? Jo, 2,8, na to a už dvakrát mi na to někdo šlápnul, to je skvělý. Yes! Yes. Pojď, já pryč nepotřebuju. O, mám pár, nice. O, hele, Kypr. Nice. Tak jo, šip, kračujeme. Tak kam jdeme, Sydney? O, děkuju, já jsem aspoň příplatek, tyhle na charitu, děkuju. Ne, ale jo. Ale Berto. Prachy se hodí. Já jako, hodí. Pohodě, jo, já trošku zainvestuju tady, tak pohoda. Tak jo, teď si tady můžem dovolit něco. Taková trefa, tyhle, co jak dobře, no. Nechci ho, nebudu ho odkupovat. Ježiši, to bylo úplně krásný. Jediný prostě město aktivní. Ou, tyjo, Menty jede, okej. Okay. Tyhle, Menty jede v balíku. Trošku mám teďko strach z toho Lyonu a ze všeho tam jako, nelíbí se mi to, ale... Oh, výborně. My tady Bax... Proč se můžeš stavit do Prahy? Bax mi tady uvolnil ty pláže krásně všechny, tak co si teďko skupuju. Pojď, Halsi. Ale to je safe. Tak co, tady hodíme. Oh, ty vole, ne. Tak pojď. Ne. Krás, tohle je ale to pruser, Roši. To je velký pruser. To je jako, to není dobrý. Řím ještě k tomu. Oh my god. Já tohle musím celý přeskočit. Já tohle jako teďko si nemůžu dovolit. Tak pojď. Já tak se hážu ještě. Dubaj, okej. Okay. Yes! Tohle se mi nelíbí. Kámo, tak tohle se mi začíná fakt líbit. To mám zdaří, Joši. Tak jako nastěžuju si, máme jako kip. Já jsem to přebral přesně všechno po Baxovi.
Já nechci házet. Ty kráso. Jo, jo. Tyba, on to narve do toho Hamburku a to nebude hezký. Hamburg, ano, dej to Hamburg. To nebude, Hamburg, to bude hnus, yes. To bude hnus. Oh! Oh, 4 miliony! Hoši, Ráďo, kdyby si třeba chtěl hodit, ale hele, já stejně já Německo hodit, fakt nenávidím. Ne, o, šlaker, ty se šlaker. Oh, no, jako, nice, už nám to stopnul, nice. Takže jako. Oh, yes, yes. Jak mu to yes, prostě šlo, yes. Ne? Tak co? Oh, okay. Ne! Nice. Pohoda, já si to tady takhle, kolik mě stojí, 440, já si to takhle nenápadně koupím. Jo, budu tady si chillovat. Vylepší si Paříž, tu krás, jo. Ne, když si vylepšíš, tak tam bude hotel. A to může jako vedry ho celkem poškodit. To bude úplně vražedný ten spodek. Hej, jako, co to je? Hej, jako jedna dva, už začíná být trošku otrvej. Proč jste se jako to, proč jste se fakt jako spěkli proti Mělši? Všichni proti všem hezky. Žádný můžem poškodit Vedryho, co mi nelíbí. Vedry, Ježíš, podívej se na sebe, jak jsi bohatý, to ti neuškodí. Já mám 300 tisíc, já nejsem bohatý. Jsem chudá holka, kámo. Ale já teďka stopnu světový šampionát a bude to všechno krásný. Pojď, Ráďo, hoď 4. A co kdybych to třeba, kámo, neudělal? Ha? Co kdybych pojď šel 4. Třeba tady se opalovat do Dubaje? To je v pohodě, teď tě čeká hezký esíčko. Ty vole. Kámo, nevyhrál jsi tu hru? Ty jsi to nekoupil? To nejde, kámo, to nejde, když už doslova jsem na to dneska nadával dvakrát, to nejde. Ne! Oh! Oh! Uf! Oh! To snad ne, kurňa. To není fér. Omlouvám se, to mě fakt líto. Ach jo, ty vole. Oh, Milan schořel, rip. Ty vole, milion já budu těžce bez peněz. Já budu těžce bez peněz, ty máš vůbec nějaký majetek, ještě hoře, už tam nic nevidím. A jo, ještě tam něco málo je. Hamburg a Paříž, no. Ale já mám dvě města, nech ty šlápnete, tak jsem v klidu. To jsou minový pole. 3-7 je v klidu. Na, jo. Jak už jsem vyděsil, ne? A jestli ti vyjde to 3-7, tak to by bylo fakt vtipný. Jo no, jako jestli to bych si zasloužil, to bych si zasloužil, jo. O, zase jako to je hodně jsem myslel. Zase nebudem přehánět, jo. Tak jo, kup si Milan, co nebo do toho nejdeš? Tyve, jako asi můžu. Počkej, neprodal jsi teďko? Asi jo. O, nice. Parádky, dobrý. Paráda, dobrý. Děkuju. Jsem se přiblížil o něco blíž, který může zaplatit jakoukoliv pokutu, na kterou teďko šlápnu. O, fucking yes. Hell. Tak co musíme prodat? Ty vole. Takže... Něco z Ameriky, kámo, prdej, něco nemůžu, z Ameriky. To nemůžu udělat. Kámo, já teďko budu mít tak málo peněz, koukej. Já se dostanu na 4 cifry, ale úplně nádherně. 6 tisíc. Já jsem fakt jako chudej teďko. Jako nemáš moc peněz. Já se teďko jako teď nekoupím ani kafe ve Starbucks. Uši, bojím no. Se, že... Yes. Ach jo, to je... To je ještě jako tak fakt já dobrý. Tak já už jsem hoši vřítí. Já už jsem vřítí, no, ty vole. Hej, Mentovi to teče fakt hezky do D-cupsy teďko. Jo. Já se bojím, že Ment tady teďko jako docela to dává. A nelíbí se mi to. Já to všechno vsadím na šampionát, už třeba by tam něco někdo... Jako co má okay. Dělat, no, co má dělat, kámo? Mente, prosím. Pojď, Mente. Ne. Mente, prosím. Ok, tak tohle může být můj konec. Yes! Já jsem si odjel na balen na dovolenou. Woo! Jsem tady půl nul Taryho, ty vany. Všude pruser, ale já si odjedu hoši, na dovolenou. Bojím se, že tohle bude můj konec. Ty kokos, to není možný. Nikdo, ne, yes. Nikdo nic prostě. A Mente vyhrál. Ty jsi vyhrál, ne, kámo? Nevyhrál, jo, ty... Ne, počkej, co ti chybí? Nemám pláž. 1-9. Oh. Uf. Ne, počkej, Men se přibližuje k řádkovému monopoli. Jo, jo, já bych musel mít tu pláž. A, tak to mít nebudeš, to ti nedaruju, kámo. Já vím, já jsem se s tím už smířil. Ale jako zaručuju ti, že ale 1-9 jako, to bude v klidu. To bolí už jako, to bolí. To už jako to štípne, no. A potom hausu, já se slyším na to hausu. Kamo, tohle je peklo, to co tady Ment vytvořil. To nemáš jak vyhrát, ty vole. Je vůbec, oh. Ty jsi prostě přeletěl. Petr, jsi jako, ty jsi ještě schopen přežít hause, je schopen, Ment ho určitě přežije. Ment přežije všechno, Ment je jako Terminátor. Ment, když šlapne na hause, tak přežije hause. No, no, ale jako, hodně by ho to hitlo, kámo, hodně by ho to hitlo. Takhle, dal by mu to facku. Já nechci, můžu skipnout jednou. Tak pojďme, dej mi radost. Ne! O jednu. Nedělej to. A tak to budu já, ale to zničí jenom o jeden level. Jo no, jako seš relativně pořád v čudu. Já jsem se, že vezmeš ten žlutej vedle. Ne. Kamu, žlutej, proč bych bral žlutej, jako house není. Jo, house není trend, ty vole. Prostě dostanu něco. Tak pojďme, pojďme radost. Pojď. Oh yes, vedle. Ty vole, to je smůla. Oh, vyberte město, kde se bude pořádat světový šampionát. Ty vole, neber mi to. Je, proč jsem... Schovej to nejde. Hele, house má hrozně rád Prahu. Já ho dám do Prahy. Jsem ho dát do Lyonu, ale...
5 mega. No tak jo, no. Nebude to největší profit, ale House to má rád. Tak teda jo. Jesus. Bože, prosím, možná někdo z vás teďko, já potřebuju prachy, já... Kdokoliv. Ach jo, ne. Jo, mohl jsem dát. Vy si tady prostě budete šlapat na sep... Ach jo. Tak pojď na uši, ty tam je dobrý. Ne, ne. Pojď na město, který pořádá světový šampionát rovnou. Ne, škoda. Oh, okay. Už nemůžu použít Hamburg. Už je chráněný, jo. Ale já už jsem ho použil. Jo, protože tam je hotel už. Ten nejde zničit. Ah, damn it! Nikdo prostě. Je světový šampionát znovu. Jo, už tam bude dvakrát, kámo. Ty vole, kolik to bude? Kolik... A počkej, to je to samý? What? Já myslím, že se to stakuje, ale k nápravě tady. No, jasně. Okej, okay. Tady máte někdo 100 000. Jo, dík, to mě úplně zachránilo. Dětský drobáček, ne. Já ti to, to pak odečtu, když teď stoupneš na něco to, co mýho. Tak jo. Kolik to bude? Už se padá. Ty vole, já jsem teď v prdeli. Pojď pět míčku, pojď na pět. Dobrý, fajn. Ne! Je to v pohodě. Já už jsem už, ale jako... Já už toho plný zuby, ale... Ne, to je v pohodě, Hausi, buď pozitivní do života trošku. Ale Praha je pořád smrtelná, no, takže... Já čekám, tapni se na Prahu, teď udělá radost, naštívíš Prahu. Pojďte. Aspoň. Skákněte na Prahu a jdem. Tak zmizely ty tři města. Ty vole, oši. Musím, abyste někdo šlap na Hamburg. Jako budu, tak ty vlastně závisíš... Takže jestli šlapneš na Prahu, Petr, tak to je stejná game. Jo, to, já říkám, to je kill switch, kámo, to je... že prostě teďka vypne, on nemáš jako šanci. Ale! Neuvěřitelný. Tak si odejdám zpátky. A to už je třetí. Potřeba mi na tejto šlápnu, nutně. O, 5 mega. To je milý, no, to je jako fakt milý. Patříš, počkat, tady ještě není hotel, mega. Tak jo. Další Trivago, kolik? 2 míče, no jo. O, 2 miliony! Moc milý, no to jasně, i v té Granadě se... Kamo, podělanej Borat, na nic, já jdu zemřít, doši... dobrou noc. To... Ah, haha, ne, kecam, not today, not today, jenom 400 tisíc. Ty vole, hoši, teď jsem v zíti, teď jako, ať už šlápnu kamkoliv, tak jsem... Jakože 5 mega, ty seš takovej laker. To je fakt jako... Hoď dvojku, oh. No okej, okay, já tady zůstanu, mě to nevadí vlastně. Nádhera, se tady jdu skládat malý... tohle bude rozvojový město, čtyři. Tady budou jenom základní hotely. Tady prostě nebude nic, 8 tisíc. Co jsi koupil? Kámo, já potřebuji jako, no vlastně teď už to je ve finále jedno, že? Jsem mohl koupit, no wow, nějaký cestovatel to. To jo, no, hozi, jsi nějak jako tady... Aši, jsem překvapený, že tahle hra trvá tak dlouho, to je jako fakt... Nejdelší hra Monopoly na světě. Backstrix už vymešlí. Víš, to je nejhorší, že se takhle nejspíš jako fakt jmenovat bude. Tak pojď. No. Bohužel jsem nehodil. Mi to ne. Já furt dělám radost Mentovi, přitom ani už jako nechci. Do 5 jako mega už by pro mě bylo šest. Teď jsem fakt, jako Dubaj by byl v pohodě, ale jinak jsem fakt děti. Baby. To je v pohodě, to přežiješ, kámo. Obávám se, tak že to asi přežil. Hauzi, bylo mi s tebou fakt hezky. Bylo mi s tebou. Ale jo, to přežiješ. Jako jsi pořád ve hře, ale... Dobrý, tak teď už si jdu zaplatit tu jízdenku ven, teď už jako tady je všechno levný, nejsi, dobrý, takže 200k. Ahoj, bankrot. 200k. Takže tady je všechno levný. Ty momente, já fakt doufám, že 3 kola po sobě šlapneš na Chicago nebo něco. Tak 4 kola. To by nebyl takový problém, pokud by si mi každý kolo stoupnul na Lyon, Paříž, Prahu, Tokio, Granadu, Sevillu nebo Berlín nebo Londýn. Já nechci. Já nevím, jak tohle se děje. No, já nechci jít znova. Tak na tu Sevillu, no. Jako, když to, okay, to je dobrý, řekl. To je v pohodě. To je cheap. Někde jo, musím začít, jo. Zničo. Někde musím začít. Zajímavá taktika, přidávat mi peníze, ale... V pohodě, tak z něčeho mi musíš platit, že jo? Odkoupí tu jednak... Aj, dobrý, hele, jedno kolo. Oh! Počkej, ne! Odkoupit ne! Odkoupit ne! Odkoupit, on nemůže, kámo, on nemůže. To stojí... Jak to? A jo, to je hotel. To mám hotel. Tak jo. Co tady mám? Nice. Jo, pokračujem, tak mente, tyhle, jsem fakt zvědavý, jak tohle jako se bude vyvíjet. Ne, tohle je fakt napínavý, to jsem fakt zvědavý. Jakoby hoši, není to vůbec napínavý. O ne, to je konec. Ne, není. Ano. Počkej, fakt je? Vítězná vlaječka, BOOM! Oh, GG, kámo. Monopoly.
GG. A jako jo, měl jsem o 3 miliony víc, kámo, takže to bylo asi férový, no. Wow, a tohle bylo, to mě trošku mrzí, trošku mě mrzí, že jsme se jako nedostali do takového toho fakt jako RNG. Ale jo, dobrá hra, hoši, Mente fakt jako tady se asi dominoval, no. Sorry, Maxi, promiň, že jsem tě vyřadil takhle, takhle blbě. Dík, no. Jako bylo tam hodně, hodně rozházený. Max byl jako hodně nerozvážnej, rozházel prachy, pak je dal tobě, ty se rozházel a já jsem prostě šetřil. Jako byla to dobrá hra, hoši. Jo, moc díky, že jste se mnou zahráli, lidi vám děkuju za to, že jste sledovali tohle super hyper dlouhý video, nejdelší Monopoly hra na světě. Jo, mějte se krásně, zatím, čahoj! Mějte se, čau. Čau. Fuck about an honest day's work.